Ke konci vás ještě upozorňuji, pánové, na dílo, které pojednává o našem tématě zvláště důkladně, se stanoviska zcela nového a pro hvězdářství nejvýš pozoruhodného. Toto dílo napsal slovenský učenec Milan Rastislav Štefánik a bylo vydáno Francouzskou akademií věd. Tím končím přednášku o nových hvězdách, které se ve vesmíru občas objevují, až zase zaniknou. Kde je Milan? Šel na přednášku o nových hvězdách. O těch, co pozoroval na tanití? Snad, já se v tom nevyznám. A vrátí se zase do tropických krají? To nevím. Měl je do Ekvádoru, ale odmítl. Snad ještě ne. Snad nezáleží takovou příležitost vědecké práci. Kdyby šlo o vědu, ale v tom jde o něco jiného. O co pak? O politiku. To je pravda, Ekvádor je aj námorná báza. Francouzská? O tu se berou všecky mocnosti, a hlavně Němci. Pak se nedivím, že se mu tam nechce. Servus, chlapci. Nazdar, Milane. Vítaj, čo je nového? Přišel jsem se s vámi rozloučit. Kam jedeš, prosím? Ďaleko, hrozně ďaleko. Snad ne před do Ekvádoru. Kdeže, někam, kde je krajší. To bych ráda věděla. Hádaj. To neuhodnu. Domov. Opět domov? Musím si trochu oddýchnout, pravda, Helenka? Toho večného blúdění a světa mám už dost. A ten odpočinok hledáš v Rakousku? Pre mě to není Rakousko. Pre mě je to Slovensko. Vím, není to svět. Je tam však něco, co tu nenajdeš. A co ti tu chybí? To, čemu se hovorí doma.